Je to moc prýma si zaběhat. Centrum volného času For All z Valtic uspořádalo ku příležitosti Dne dětí atletickou olympiádu mateřských škol. Olympiády se zúčastnily děti z Valtic, Hlohovce, Lednice a Sedlece. Bylo to pro ně velkým oživením dne. Jak vznikl nápad uspořádat olympiádu pro mateřské školky? My vedeme tady ve Valticích, máme atletiku, kde vlastně jsou starší žáci a pro ty je celoročně několik soutěží. Ale ve školce tam mají bohatý kulturní program, co aspoň vím tady o Valticích, ale tady ty sportovní aktivity tam nejsou tolik zastoupeny. Tak jsme si řekli, aby to děti vyzkoušeli tady ti menší, že jim uděláme takovou olympiádu. Atletický klub ve Valticích v loňském roce splnil podmínky a stal se člen Českého atletického svazu, který zaštiťuje celorepublikový projekt Atletika pro děti. Běhej, skákej, běhej rád, atletem se můžeš stát, je hlavním motem projektu. Jak to jde dětem z mateřských škol, přišel zhlédnout i pan starosta města Valtice. Jak se vám líbí nápad uspořádat olympiádu pro mateřské školky? Mně se líbí moc a zvlášť, když tady vidím nadšení těch malých dětí, takže jsem moc rád, že tady tento nápad vznikl a určitě ho podporuju za město. A věřím, že to není poslední akce, která se tady realizuje a že na ní budou navazovat další. Jaký sport jako školčátko jste měl nejradši? A tak já jsem do první třídy a do školky chodil v Rýmařově, což je horské město v Jeseníkách, takže zákonitě mě to vedlo do lyžařského kroužku, takže já jsem v první třídě navštěvoval lyžařský kroužek a lyžování obecně. Děti museli splnit 6 disciplín. Překážkový běh, štafetu s předáváním plyšáků, válení míčů, trojskok, hod raketkou do kruhu a oblíbenou opičí dráhu. Fandění a pozbuzování k lepším výkonům je základním prvkem každého sportu. I tuto disciplínu děti zvládly na jedničku. Nejvíc se mě podařilo házet tady a líbily se mi všechny disciplíny. Já bych sem nechtěla, aby to skončilo. Líbí se mi, jak jsem tady házela raketky. Štafeta se nám líbila a předávali jsme si prasátko. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme skákali skok do dály. Kolik jsi skočila? Skoro 5 metrů. Kterou disciplínu jsi oblíbil? Asi ten triatlon. Mrak by si běhala skáče. Já mám číslo 7 a možná dneska vyhraju. Centrum volného času For All, neboli v překladu pro všechny, se věnuje dětem nejen prostřednictvím atletiky. Centrum volného času For All ve Valtici vzniklo v roce 2013 a vlastně naším záměrem bylo pro rodiče a dětím nabídnout kroužky přímo v místě bydliště, aby nemuseli nikam dojíždět. Jaké aktivity ve Valticích nabízíte? Tak v současné době máme pro mládež máme atletiku pro školní děti a předškolní děti, street dance a badminton. Pro dospělé máme trampolíny a jogu pro maminky i s hlídáním dětí. A v létě pořádáme příměstské tábory. Bez pomoci dobrovolníků by se pořádání takovéto akce neobešlo. Tak samozřejmě potřebovali jsme více lidí, tak nám pomohly ochotné maminky a zároveň nám vypomohla i základní škola, která nám sem poslala žáky 9. třídy, kteří se věnují tím dětem a jsme za to moc rádi a určitě jim budeme moc vděční. Ráda bych jim tímto chtěla moc poděkovat.